Já vás všechny zdravím po dlouhé době u nového videa. Momentálně jsem si dávala přestávku při řízení. Máme dneska 30. července 2022. Skončily mi nějaké povinnosti teďka, takže mám konečně trošku volna, takže jedu s rodinou na dovolenou do Liberce a říkala jsem si, že by bylo fajn udělat si na to zase takovou krásnou památku. Právě jsme před chvilkou přijeli do Liberce, už jsme se stihli ubytovat na pokoji, bydlíme v tom stejném hotelu jako loni, což je Grand Hotel Imperial, který patří pod značky hotelu Pitlone. Bydlíme ve 4. patře, oni zabydleli ve 2. Pokoj je stejný, viděli jste před chvilkou, klidně tady dám odkaz pod minulý video. A pokoj nám teda, máme tady nějakou vizitku, že pokoj nám uklidila Iram, tímto zdravím Iru, teda děkuji za uklizení pokoje, máte to tady hezký. Dokonce je tady i vlastně tady máte 3 polštáře, jeden je na spaní na záda, jeden je na spaní na břiše, na spaní na boku, jako co si budem, takhle si budu hezkou postel užívat těch pár dnů, takže zase mám pro sebe dvojuško, takže si myslím, že se mi ty bude spát dobře. Jinak v rámci ubytování máte, že při příjezdu si můžete kdykoliv potom vychutnat samozřejmě i welcome drink, a na co jsem se samozřejmě těšila. Zatím jsem jako fakt tady ten hotel zatím vždycky vede v tom, že tady mají tuhle tu super relaxační vanu, kterou jsem zmiňovala již minulý rok. Krásné dobré ránko, momentálně máme neděli a je čas na snídaní. Momentálně je pravé poledne a rozhodli jsme se, že dneska vyrazíme na zámek Krásný dvůr, takže jdeme na to 196 km, 2 hodiny 10 cesta autem. Tak, nakonec to bylo 209,2, to máme nějaký zajížďky, objížďky a jde se na zámek. Takže jdeme hodnotit. Vstupný pro studenta 130, dospělej 160, to si myslím, že na dnešní poměry se celkem dá. Jinak je to takový hezký rodinný zámek. Důležitá information je to, že se tady natáčel film Jak básníkům chutná život, což je ten 3. díl. Prohlídka trvala 45 minut, vybrali jsme si první zámecký okruh, což je ten základní zámecké interiéry. Je tam plno obrazů a místnosti jsou vybaveny především nábytkem z 18. a 19. století. Jinak hodně věcí je teda v tom zámku dovezeno z okolních zámků a takhle. Některé ty obrazy, třeba že ani neví vlastně, kdo je vytvořil ty obrazy, kdysi ten zámek byl vykraden, vykradl se tam nábytek, židle a zase ty obrazy. V první chodbě je plno obrazů psů a jediné, co se mi teda nelíbilo, je to, že musíte mít při té prohlídce na nohou návleky a já mám teda velikost nohy 39 a ty návleky měly třeba tak 45-47, jakože je to velký, takže to je prostě asi jediný, že by tam třeba mohli dát nějaký koberce, aby potom ti lidi mohli chodit, přece jenom kdo má v teplých letních dnech rád návleky na nohou, ale jinak tomu dávám tak 7 z 10. Tak nakonec jsem z výletu řídila ještě asi 100 km do Prahy, takže mám dneska na kontě nějakých 305 km za volantem, což je za mě teda slušný výkon. Jeli jsme v 8 večer do Liberce a chtěli jsme jít někam na jídlo. Překvapilo mě, že v neděli má spoustu restaurací večer jako v 8, kde by se vařilo, tady v Liberci zavřeno. Všude se mají kebab nebo se má pizza, ale naštěstí jsme teda jednu nebo dvě restaurace jako ještě otevřený byly, takže jsme do jedné šli, dala jsem si nakládaný hermelín a za mě po té cestě to byla výborná volba. Myslím si, že po dnešním náročným dnu si bude mega dobře spát, takže uvidíme, co naplánujeme na zítra. Spíš asi by to chtělo nějaký odpočinkový den. Uvidíme. Jak jsem již předeslala včera, že dnešní den vidím na takovej odpočinkovej, tak po snídaní se mi podařilo ještě na 2 hodinky vytuhnout. A právě jsme v Jablonci a jdeme se podívat na Jablonskou přehradu. Už jsme u ní.
tak Jablonecké přehradě dávám 8 z 10, je to moc hezký místo, piju tady poctivě limonádu, protože dělám zase řidiče a moc se mi to líbí takhle prostě ve prostřed města mít takovou hezkou přehradu, kam člověk prostě může jít si odpočinout, probrat třeba myšlenky a tak, si myslím, že je moc fajn, takže to jim mega schvaluju. Tak dneska jsem si na té večeři teda mega pochutnala, byla fakt výborná. Dneska jsme se rozhodli navštívit hrad Bezděz, tak doufám, že tam dojdeme, ona ta cesta není úplně friendly. Dávám teďka menší pauzu, protože sebou nemám žádnou vodu a hodinky už mi ukazovaly, že mám půl stopade, takže tady chvilku radši sednu. A zase jako ten výhled, musím říct, že stojí za to teda. Bezdězu. Za mě ten terén tak hroznej teda nebyl, ale je teda rozhodně jako nebezpečný, takže doporučuji pevnou obuv, ne žabky. Viděla jsem pána, že měl jako žabky, ale že se to jako v žabkách asi jako víc dá. Za mě doporučuji pevnou obuv, protože jdete v lese. Jinak na hradu Bezděz máte jeden okruh, kdy můžete vidět vlastně hradní kapli, královský palác, půrkrabský palác, mánský a templářský palác na druhém nádvoří. Potom je tam hladomorná a nějaký mučící nástroje. Vstup teda pro studenta za 120 korun, pro dospělého za 150 a je to teda bez průvodce. Myslím si, že prohlídky s průvodcem dělají asi tak 4 za den. My jsme byli prostě na prohlídce bez průvodce. Vlastně vylezete ten kopec, vidíte hrad, buď si zaplatíte vstup na to nádvoří, že se tam projdete, anebo taky ne, ale na jednu stranu přijde škoda, když už člověk vyjde ten strašný kopec, který tam je, který se ale dá vyjít, nejít se tam kouknout. A byli jsme se potom vlastně podívat na vyhlídku a za mě teda tady v okolí je jako strašně krásný výhled, takže doporučuji vyjít i nahoru na tu vyhlídku. Musím říct, že tu knihovnu tady mají nádhernou, jinak my jsme dneska se prošli k radnici, prošli jsme se po Liberci, taková procházka prostě. Dneska jsme měli zase takový procházky poznávání Liberce a zajeli jsme si do Turnova, kouknout se, co se tam změnilo a zašli jsme si tam do naší oblíbené kavárny a právě jdeme do restaurace Budvarka na večeři. Letos jsme v ní ještě nebyli, tak oskoušet, co se tam změnilo. Moje dovolená v Liberci dnešním dnem skončila, stavili jsme se teďka v Hradci na obědě, já mám o víkendu nějaký povinnosti a příští týden ještě na pár dní Mikulov. Dneska je pondělí, právě jsme přijeli do Mikulova, ubytování budeme v hotelu Galant, tak jsem zvědavá, jak to vypadá a zatím je dneska hezky a krásná mikulovská příroda. Tak, právě jsme přišli na pokoj, začneme koupelnou. Záchod, sprchovej kout, velký zrcadlo, zdravím. Televize, klasika, jedna postel, křesla, doulůžko. Jako je to celkem velký teda, to musím říct, že ten pokoj je takhle jako velký, je to čistý, tak si myslím, že to bude hezký. Byli jsme dneska v Zonentoru, koupit si zase nějaký koření, nějaký čaje. Všimla jsem si, že se jim vlastně rozšiřuje ta budova. Jednu část rekonstrukce by měli mít hotovou tento rok a další část, neboli druhou etapu za 2 roky, takže jsem zvědavá, jak se jim to tam jako zase jako hezky změní. A vzhledem k tomu, že je 9:30, tak to chce ještě na večer takovou menší večeři. Thank you.
právě se nacházím v zámecké zahradě Mikulovského zámku. Dneska jsme si udělali krásné odpoledne po Mikulově, navštívili jsme hrobku Dietrichsteinů, kterou můžu doporučit, strašně se mi líbila ta bohatá historie, kterou ta hrobka vlastně má. Nicméně důležité je podotknout, že hrobka má 4 časy, kdy se konají prohlídky, což je v 10.30, ve 13 hodin, v 15 hodin a v 16.30. Vstupenky do hrobky se prodávají 10 minut před zahájením tady těchto prohlídek, takže důležité je buď se kouknout na internet nebo tady ty časy, které jsem zmínila. V první řadě si tam vlastně vyjdete pár schodů na takovou terasu, tam se vám řekne něco o historii, pak si ještě něco povídáte o historii, pak jdete vlastně do takové kaple, kde je, uvidíte tam sochu černé Madony a 300-kilovej lustr a potom se vlastně jdete kouknout na ty rakve, je jich tam celkem 45 a má to prostě velký nádech historie. A na té terase z té hrobky vlastně zase můžete vidět krásný výhled na ten svatý kopec u Mikulova a na náměstí. Dneska je pátek, moje dovolená mi právě končí, teď jsem v Hodoníně, stihla jsem jít s kamarádkou, která bydlí na Slovensku ještě kafe, bylo to s ní strašně moc fajn, my se tak jako vidíme jednou za rok a je to super tady tyhle ty kontakty udržovat. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak samozřejmě nezapomeňte dát like, když tak ho sdílet a mějte se hezky, ahoj!